The Laster, vítám vás u prvního gameplaye nebo let's play, nebo jak tomu chcete říkat. No je to na hru Football Superstars. No a něco o této hře. Tuto hru si musíte stáhnout, musíte si stáhnout Steam. A vlastně na Steamu si musíte stáhnout tuto hru. Football Superstars. No, a co se téhle hry týče, je to fotbalová hra. Ano, jak jste si mohli všimnout, tak já už jsem větší level, 23. Doufám, že mi to bude vidět myška, pokud ne, tak to nevadí. A pokud ano, tak to je dobře. No, a teď vlastně tady si můžete všimnout, že vlastně tady tak půjdem a vlastně tady půjdem k prvnímu koučovi a ten vám vlastně něco řekne, já už to mám projeté. Potom vlastně dalším koučům, které si tady najdete, já jsem zrovna asi už ztratili. Tam je nějaký, pokud vidíte, tady toho žlutem. Tady je nějaký, tady. A na konci vám vlastně připadnou nějaké peníze. No a z těch penězí si vlastně zaplatíte. Jak bych vám to řekl, počkejte, výjdem, počkat. Ano. Vlastně všechny ty základní triky, jak vlastně jak budete běhat, já nevím co ještě, skákat, ne, no běhat vlastně shiftem, ale to vlastně vás tam už naučí ta hra. Tato hra je bohužel anglicky, ale to nevadí, počkej, musíme nechat načíst mapu, ne, nemusíme. No a vlastně tady si vlastně můžete přečíst, jestli umíte anglicky. A tady je vlastně nějaký ten Ash, prostě TV žurnalist, jsou tu jiné. Tady s tím uděláte interview. Od 10. levelu potom už si vyberete klub. Já hraju za klub Calderax. No a vlastně, no a vlastně tady je až Aston City, nebo jak se to jmenuje a tak dále. Vlastně já hraju za tým Calderax, no, to už jsem říkal. No a v téhle hře vlastně spočívá, dívejte si, dám M-ko jako mapa a vlastně tady máme různé obchody. A vlastně, čekat, tady je tělocvična, tady je tělocvična, my půjdeme asi tady, protože tady je potom ještě nějaké tréninkové hřiště a tam si vlastně vylepšíte svoje skilly. Ale vlastně budete chodit spíš do té tělocvičny, se mi zdá, že ze začátku dostanete 1500, já nevím, 1500 a tak dále. No a tak to je těch FS dollars, ano. A vlastně tady toho dostanete od nějakého levelu 20, od 10. dostáváte Labs kredity. No a tak vlastně si přijdete k nějakému týmu, té desítky. A jo, a to, co mám v závorce Local Celebrity, to je vlastně, to musíte dělat ty interview, ale nebo se vám to dává samo. A na to Local Celebrity jsem vlastně udělal to, interview. No a vlastně tady další TV žurnalist je Harry. A u něho taky možná, no, prostě teď nemůžu dělat interview. A vlastně tak vám ukážu, tam vás to zajímat nemusí, to prostě kliknete a máte to. Jo, jinak to můžete jíst. V tělocvičně si vlastně můžete koupit energy drink, což vlastně vám třeba na 24 až 12 hodin něco zlepší. No a vlastně tady si vylepšujete speed a tak dále, co chcete, vlastně na nějaký přístroj chcete jít. A vlastně dívejte se na mě, já mám už speed 30, 26, 28 endurance a tucuary, no prostě něco. A já se vlastně teďka snažím všechno let na 25, to je taková moje technika, takže teď jdu na strange. A promiňte, teď jdu na strange, takže si vyhledáme vlastně ten přístroj. A můžeme vidět, že tady je zrovna nějaký přístroj, takže dáme strange a vylepšíme. A máme si, o jedno se nám to zlepšilo. A zase tak těžké to není. Takže teď agility. A vlastně, pokud nevíte, co to anglicky znamená, tak vlastně to můžete najít přes Google překladač. Já už samozřejmě speed vím, že je rychlost a tak dále. Ale prostě pro ty z vás, kteří to neví, tak budou mít s tím v začátku problémy, já taky měl. No, ale všechno se dá vyřešit. Dále,
Tady to, dobré. Dále si pro vás ještě nechám. Budete mít ze začátku víc peněz, tak já teďka vlastně si vydělávám ze zápasu. Přáteláky budete mít, než dostanete desítky. Já si koupím zatím nějaký energik. Počkat, to vlastně... Tady to vlastně dává i mínusy, aha. To vlastně já bych nechtěl, no. Takže vlastně radši místo toho něco si vylepším. Ale možná, počkat, Inventors, Bumbatka. Hele. Aha, tak to ještě mám, takže dobře. No a takže Calderax, tady můžete vidět náš znak. A tak vlastně, jestli chcete vidět vlastně, jak hraju teď zápas, tak můžem. Zápas trvá většinou 20 minut plus nastavení, což je zřejmé. A vlastně já jsem se chtěl kouknout na... Ne, tady to ne. Vlastně jo, chtěl. Jo, Alan Res, to je někde tady. Juhu, takže mám vlastně už jenom 5 a tady si šetřím na nějaké dobré oblečení. Oblečení vám vlastně taky dá něco plus. A tady mě můžete vidět v akci. A teď budeme muset chvíli počkat, takže já to zatím stopnu. Jestli vám to nebude vadit. Abyste nemuseli tak dlouho čekat. Tak jo, zatím. Ano, a jsme zpět a po tíživém čekání vlastně budeme teď hrát. Vidíte ten epický vlastně, tady máte vlastně co je, jakože follow ball, cancel, exit, sprint, jak můžete vidět, shift. Jo, máte vlastně staminu, takže musíte i chvíli počkat, aby se vám vlastně doplnil ten sprint. To všechno vlastně uvidíte teď v zápase, pokud doufám, že to uvidíte. No, ale teď. Tak, můžeme na to. Takže vlastně naše sestava je, jsem útočník, 23. Ano, no kdybych jsem číslo 2, protože jsem se asi přihlásil druhý. Takže můžeme začít. Budeme rozehrávat, protože teď mám lagy, protože jsem si nějak to trošku polagal, ale doufám, že nám to nezabrání v dávání gólu. Proto jsem se jediné tady v téhle hře zatím naučil. Pokud prohrajeme, tak bohužel to budou těžké začátky. A pokud byste chtěli let's play na tuto hru, tak vy vlastně mě můžete oslovit. Ty lamo, ne. Yes, dobré. Klidu, já to mám. Já to beru, dobré. Ano, vlastně můžete vidět, že... taky lák jsem ještě neměl, dobré. A bohužel se teďka vlastně točím. Teď se vlastně budu muset držet v obraně. Tak jim to nezeberem, ale já mám zrovna v týmu také voralisty, že nevím. Škoda, že tu není jeden dobrý blondiák, co tu se mnou hrává. Jako všichni jsou online hráči, ale já jsem tu měl jednou takového blondiáka dobrého a s ním se úplně kutně hrálo lidi. A vlastně tak to je dobré, takže... tam jsem měl být. Radši budu příště čekat v útoku. A doufám, že to nebudu vorat. No jo, koukneme se vlastně, tak zatím nikdo nic nepsal. A já zatím vlastně taky radši nic nebudu psát. A doufám, že nějak to přežijem, protože když se mi to teď laguje. No, prostě to někam hoď, borče, a já si proto doběhnu. Dobré, pojď. Okay. No, tenhle zrovna hrajem proti docela silnému týmu. A vlastně vidíte, že jsem nahrál. A nahrávky asi nezajímají, co? Doufám, že se v téhle hře prosadím. Jako, jde mi tahle hra, ale teď mám nějaké lagy, to budu muset vyřešit. Nedotkej se! LOL! To je taky LOL, lidi. Oni se nikdy nehrali v životě fotbal.
Oh. Ne. Oni nám snad dali, Dobré, tak nějak jsem jim tam stínil, takže si to přikládám jako, že bych vlastně já zachránil gol. Si myslím, že vlastně tam jsem do nich tak narážel hezky. Tady vlastně máte pomocnou značku, kam vlastně ten míč asi dopadne, ale není to 100% jisté. Protože to může počítat i s odrazem a tak dále, jako třeba to. To je prostě nevypočítatelné a to vlastně tu hru dává ještě živější. No někomu si to může zdát jako nuda, mi se z začátku zdálo jako velká nuda. A já to chtěl nahrát, lol. Už to šlo, nahraj, Barče! No i když se útočí, tak radši budu chodit do té obrany, protože co oni tam vořou. Dobré. Hlavně to nevorají. No, dobré, no tak. Zatím je zklamaný. 0-0 ve 3. minutě. Opravdu zápas trvá 20 minut. Asi. A od nás dostal někdo žlutou kartu. A ne, penalta. Hned na začátku utkání. To nevypadá dobře. Ale oni nedá. LOL, oni dál, ta kalama. To bude velký fail. Pičo, debilní. Ano, a jdeme. Pojď. Borče, nahraj. Yes, a máme šanci. Nám to zebral, bohužel. Lol, jak jsi tak dal tak vysoko, tak jsem to nechtěl. Doufám, že tuto hru někdo hrajete. Lol, aspoň si vystřelíme. To proč to nejde? Jo, vlastně, to byl ten faul. No, tak se vrátíme. Nepsal nám někdo nic? Dobře, nepsal. Vlastně s těmi, který zrovna hrajete, ze členy, tak vlastně s tím můžete kecat. Ale on mi to vyžral. On mi tu přihrávku vyžral. No, dobré. Tak já tady vlastně budu radši čekat, jak vidím, protože stejně bych to voral i tak. Tady vlastně vidíte, že se dá i srážet. Pojď, druhá. Pojď ty, Barče, ty to zvládneš. Ne, nezvládl to. Ne, nevadí. Dobré. Pojď. Dobrá. Tak nakonec to zebrali. Lol, kdyby to prošlo, tak by byl jasný gól už. No, i když tam je jeden člen ještě. Dobrá. Dobré, tak vlastně levým tlačítkem si někdy říkáte o nahrávku. Právě jsem nahrál, ale ten blbý člen to dá. On to snad dal! Yes! A vyrovnali jsme. Ano, můj pás to dal. Když já jsem většinou golář, ale tentokrát jsem nechal. Zrovna včera jsem si dal hat-trick a vlastně v tom druhém utkání, no potom vlastně bylo druhé, tam jsme to zborali a potom vlastně třetí, tam jsem si dal taky hat-trick. Vlastně potom jsem si dost peněz vydělal, i když asi o 10 jen korun, tak víc. Jinak teď za výhru dostávám 200 něco, takže 263, 268. No. A taky pás, obrana si to musí hlídat. A vlastně se mnou to někdy hraje vlastně můj brácha. A tento taky, ten už se to taky naučil hrát. No. Vlastně radši budeme čekat tady v útoku. Ano. Zase pošleme pas a nebudeme se modlit, jak to nezdrbe. Do prdele už! Doufám, že jste nic neslyšeli, protože mi tady pořád někdo chodí do pokoje. A jako to se nedá.
Dneska mám pro ně let's playerský den, jde mi pořád chodí někdo do pokoje, vole, já už si musím zanadávat. Že už mi sere. Ty vole, já to ještě mu nahrál, si děláte prdel, ne? Hej jo. Hej kámo, pojď, dobré, škoda. 1-1, já už si myslím, že to je 2-1, nevadí. Lol, on by to nenahrál, fakt, že ne. Ale dívejte se, někteří jsou tací solisté, že prostě nepřihrajou míč, i když víš, to nedají, prostě. Já nevím, na co ti lidi občas myslí. Opravdu jako nevím. Vlastně. Pojď. Vidíte? Do sebe teď narazili třeba. Jak to nevěsí nic dobrého potom. Proč by vlastně ti debilové? No prostě, nedotýkej se, výborně. Škoda. Prostě já nevím, On si věří, že mi to prostě dohodí, já nevím, co jim je. Prostě mi úplně, on co vpiju asi. Faul. To by se nemělo dít. No. Já nevím, já se stáhnu. A budu se modlit, ať. Ty vole. Dostane víš, lol. Hej, dobré. To mají dobrého obránce, protože většinou chodí všichni 4 do útoku. A tenhle je vychytralý, takže ten tu je. Konečně dohraje na své pozici někdo. Prosím. Ne, nesmí dát gol. Ne, prosím. Lol. Tak pasy musí být, takže. Já jsem v klidu. Dobré, pojď. Ne, to bylo moc. Ty lole. Lol. On mi to zebral. Dobré, ty to dej. Já ti věřím. Gol! Ne, škoda. Za chvíli bude poločas a je to s tím 1-1. To nevěř s tím nic dobrého. Já bych rád dal gol, ale. Tak z penalty taky dobře dávají goly. To jsem zatím. Jo, vlastně ten první zápas jsem dal vlastně goly 2 z penalty. Takže vlastně ten hat-trick jsem vlastně potom dal jednoduše, ale ten druhý zápas to byli těžcí soupeře. No, ale tak to nevá. Teď jsme tu vlastně poločas, takže. A už zase začíná druhý poločas. A od nás se někdo odhlásil. Aha. Tak teď se vlastně můžeme jenom modlit, ať se k nám někdo přihlásí. Ale jo, přihlásí. Protože jsme 4, pokud vidím. Nebo ne? Jsme slepí? Jsme 3. Aha. No, tak. Uvidíme. A jdeme na to, už se to rozjelo. V plné parádě. Dobře jsem to zatím udělal. Ano. Pasy s tím, ano. Dívejte se na to. Veltás. Skopovačka. Nahrávka. Ano, nahrávka. Výborně. Veltás září. Ježiš. Škoda. Aha, jsme 4, k nám se někdo připojil. Výborně. Ano. To nemá šanci dát tady tohleto. Škoda. Prostě někteří jsou teď si noobové, ale dobré, no. Ups, ne. Dobré. Mají roh. Jdeme se asi připojit. Protože jak vidím, jak tam vořou. Jako musím přiznat, že to někdy vořu já, ale jakože oni jsou někdy tací solisté, že prostě škoda mluvit. Tak, teď byla moje chyba zrovna, že se mi nepovedl zkus.
To, tyjo. No vlastně tady vlastně můžete dostat i červenou kartu, což máte i vlastně bar na 10 minut, jako na zápasy. A přátelák můžete hrát. Jsme vlastně hrajeme asi 4. ligu. Je tam prý napsané. Ano. Au. Škoda, měli jsme šanci. A je škoda. No, nevadí lidi. Občas se taky něco stane. Dobře, tak to není naše pozice. A to taky nebyla naše pozice. Tak vlastně můžete vidět, že vlastně stamina se nám pořád doplňuje. Pojď druhá. A škoda. Máme zrovna silné soupeře. Já jsem chtěla trefit na nějaké slabší, aby vám vlastně mohl předvést svou sílu. Nebo takové. Fredby vlastně jsou, s těma jsem už dneska hrál. Proti těm se mi povedl hat-trick, ale teď prostě ty lagy i to taky hraje tam nějakou tu roli. Dobrá. Dívejte se, to prostě musím mi nahrát. Dívejte se. Jo, pojď. Vidíte? Další typ slova. Oni nemají takhle šanci, ale aspoň, že se omluvil. Nebo omluvila. Prostě se jde na tom, že slušní se tam aspoň pomluví. Jako já. Sorry, noobové. A tak dále. Fucking něco, to ne. To už tam jako nepíšu. Něco s tím dělal srandu. Ježiš, ty lole jeden. Proč jsi mi to zebral? Škoda. Jo. Dobrá. Kurva, zase mi tady otevírají dveře. Ano. Ne. Rychle. Jo. Zabránil jsem dobrému pasu, který by mohl potom skončit golem vlastně. Ano. A už nahrávej. To teď asi vlastně nemohl, ale prostě dívejte se na ty sola někdy. Prostě nezbývá nic, než se nasrat a normálně tomu hráčovi to vzít. Dejte se a teď, bí už to. No to prostě někdy. Na to, že jsme. A zase tu někdo přišel, nebo ne? No, to je. Nahrej, Korník, ne. Zase, ne, já chci nahrát. Pojď, ty to zvládneš. Nahrávej to. Pojď. Paparazzi. A teď, a gol. Ne, on nám to chytil, já jsem se jako toho skluzu, měl jsem tam dát tu největší ránu. Ať se vlastně ten brankář probere a no, jedu na blížší. Teď! A škoda. Ještě 5 minut, ale já chci vyhrát, abych dostal dobrou výplatu. Já chci tučnou výplatu lidí. Já nechci žádnou. Ne, prosím. Ne! Prosím, to ne. O tom mi ani nemluv. Ježíš, já mu nahrál. To vlastně. Kam to běžíš? Pojď. Co to je za nuba? Lol. Už mě kurňa sere. Ano, bude to na nás? LOL! Daleko nad bránou. Předvedení této hry, no, docela chabující, nedal jsem gól, ale pokud byste si přáli, aby hrál i další, jako tuhle hru víckrát natáčel, takže vlastně určitě uvidíte. Takže pokud vlastně byste chtěli, abych tuto hru natáčel, takže vlastně to napište do komentu, nebo mi na Skypeu. To mě potěší, vlastně, že si chcete dozvědět víc o té hře. Což vlastně vzbuzuje potom
nějaký ten impuls, že vlastně chcete, abych natočil na tu hru nebo něco. Já už nevím, co mám mluvit, takže předávám nahraj, ať mi předá míč, prosím, já chci říct gol! Juhu, gol, který jsem nedal, yes! A tak tentokrát napíšeme gol? Ne. Nebyl to good goal, bylo to další solo. Tentokrát půjdu tady tak hned z kraje, až získané míč, tak mi ho dají a já dám gól. Ano. A to. Lol. Prosím. Ne, neběž. Nesmíš běžet. Dobře. Lol. Ježišet. Moje hlava to odhlavíčkovala, ne. Prosím, běž do choty, lamo. Já vím, co on dělá, to se mu nesmí povést. Dobré, pojď. A teď ty, nahraj. Ne, tam ne. Ano. Lol, já jsem si to chtěl stopnout. Vy noobovéni, nahrajte mi to, nahraj mi to, nahraj mi to. Začínám to prožívat, to je vlastně, to let's playování je vlastně v téhle hře někdy těžké, tak AK nahrávám, nejsem solý sáko, no tak možná jsem teďka neměl nahrávat. Škoda, že to zastavil. Damage. No. Vlastně můžete vidět, že vlastně teď se tu zrovna něco baví anglicky. Překladace mi to teď nechce, takže teď vlastně při hře vlastně to nejde tady vlastně stopnout a prostě. To je prostě onlineovka, no. To jako kdybyste chtěli v Minecraftu před zombíkem, když hrajete online, prostě stopnout se a prostě na multiplayeru, na serveru. Vlastně si musíte vlastně odhlásit, no. Jasné! Škoda! A ne, to je můj roh. Lol. Ano, injury time výborně zdržoval při rohu, což by měl udělat, protože ano, já takhle vlastně budem zdržovat, aby soupeř nedostal moc dobrou šanci. Že protiútok je vlastně vždycky ten poslední smrtelný, protože soupeř se bude snažit dát co určitě prostě gól. A ne, to je smrtící hod. Dobře, běžte pro něho a dejte další gól, uklidněte hru. Ne. Nervózní hru, ne. Všichni se stáhněte. Stáhněte se všichni, koronavirus. Nepovedl se zkus, ne. To je smrtelné. Ne. Uf. Teď vlastně musíme počkat, to odkopne a bude konec asi už. Pokud nedal další minutu. Ne, on fakt ještě dal minutu asi. Yes, konec! Vyhrali jsme, dámy a pánové! Ano, je to tak. I když jsem nedal gol, tak jsem dal vlastně asistenci. 1 na gol. Ano, asistenci. Bohužel, pokud byste chtěli, abych vlastně točil na tuhle hru let's play,
tak mi to napište do komentu a no vlastně byste viděli putování Veltase. No co dodat? Já hraju vlastně, jsou 2 servery, já hraju vlastně na tom asi druhém. Na tom, tam nahoře, ano, vyhrali jsme $270 a tak to je všechno. Tak pokud se vám video líbilo, tak dejte like, po případě pokud u mě nemáte odběr, tak klikněte na to tlačítko na odběr. No a za komenty budu rád. Tak jo, čau.